myši. To je nějaký hack. Podvod. No. To jsou dvě barvy, tak Okay. to nepamatovat. Tak, zásobník do zbraně. Dávám do zbraně. Krásný, předpokládám teda. Ano. Připraven? Ano. Ty vole. Tak ke kontrole. Ráno jistoty. Vidím, ráno jistoty. 38, 32, pěkný. Ty vole, nějak to lítalo mimo. To bylo... No. No to jsou ty barvy, proto vám je tam dáváme. Já ti to stěžuju barvama. To komu vadí, záleží jak ty Je to zajímavý, no, jako nebylo to moc vidět. Splývá to s těmi vředlama. Díky. Je to stejný, tak my to musíme změnit nějak. Jaký tady bude bahno. Ty jo, co to?